Servus, zdraví tě Desert a právě teďka jdem nahrát další pecku. Tentokrát na produkci MAK, určitě si máš na co těšit, když se pojďme podívat, jak se to vyrábí. Tím, jestli máš čas, všechno se dokola točí jako káča. Stereotypní život žije každý a násilí pártej. A lidi se vraždějí, někomu to dojde, pak někomu hnedka. Rozdíl mezi tím je inženýr a fetka. Hluboko do kapsy, zácpy a kolapsy. Každý den vstávání, problémy, poraď si. Jiný kraj, jiný mrav, jiný dokola. Jiný návyky a jiná výchova, pro boha. A ty to nepoznáš sám, ale pozná to v okolí, jak si dopad a pak ta jenom ránu posolí. V jiném případě nevíš, co s penězma, denně ruleta, nulová finanční odezva, Forbesy, Blackjack, kosky a skořápky, gamblerství, chlast kurvy a musíš si to promyslet sám. Se sebou auto jde do píči, žena jde do píči, všechno, co spaloval, se na černo nalíčí. A dál nepřemýšlet nad tím, co jsem vyvedl. Posílám bars, co tě vypnou jako direct. Je to furt to samý dokola, nejde to zastavit. Vyber si sám vyločilo ta tvojí postavy. Jdi si za svým, i když ti lidi nebudou přát. Nezmí se bát, zatní zuby, kurva drát, páč. Nespadni do kruhu, který se pořád točí. Pať to, co smiloval, může být rázem zločin. A ty to nepoznáš sám, ale pozná to v okolí. Jak si dopad, a pak ta jenom ránu posolí.